Nazdar lidi. Čau lidi, to jsem já, Enderman. A to jsem já, čarovný strejda. A my jsme si tu vzali diamantové brnění. My ho máme dobře enchantnuté, ukážu. Ukazuju. Máme to na enchanted level 1000, takže je to úplně masakrální. A černý strejdo, sundej si ho, protože dítaj bouchnou tebe, no tak by jsem umřela a já, a ty, tak se ho sundej. Sundáváme a budeme vám něco A ukázat. pojďte dolů, to je náš vchod do našeho dolu. Ale mohl bych vám ukázat, červený středo mám jim ukázat i číslo teda ty a ukážem jim i číslo tohohle serveru. Tak můžeme ho prozradit minimálně. Víš ho z paměti? Vím. Tak to můžeš říct lidem. Vím, ale je problém, že on je teď furt plný, tak zkusme to. Tak teda, kde to... Červený středo, umíš to dát nějak do popisku videa? Určitě bych to uměl, takže mi ho potom řekneš, já ho dám do popisu videa. Jo, v pohodě, tak teda, až tenhle let's play skončí, tak teda tam bude v popisku videa číslo IP tohohle serveru. Ale je to na... Jo, musíš tam dát ještě, že to je na 1.5.2. Jo, to, že jsem vám chtěl říct. Že tohle je server určený pro verzi 1.5.2, jinak vám tam nejde připojit, co mám na 1.7.9. Takže vám tam nejde, tak vám tam se nepůjde připojit. Tak a dneska tady máme připravené, že bychom si chtěli zvětšit tenhle dolní barák. Já bych ještě navrhoval, protože je to naše takové první větší video, potnout se na houn, ukázat, co máme nahoře, jak jsme se tam udělali základnu s bazénem a vlastně cestu do dolů. Takže já se zkusím potnout. Jo, bude tohle tak, aspoň se budeme snažit 30-minutové video, abyste z toho něco měli. Nějak ty 5minutové videa, kde jste ani třeba nemohli lehnout a už to skončilo, takže teď se zkusíme to pokusit, aby to mělo i dobrou kvalitu a dlouhé video, že jo? Jasně, takže to je náš horní domov na povrchu. Jo, to je náš... Začínali budovat. No, musíš to ty ukazovat, protože bo ty točíš, že jo? Máme tady nějakou zásobárnu dřeva pevně. Jo. Samozřejmě Enderman zná ty odborné výrazy. Jaké odborné výrazy? Nějaká enderčestka, nebo jak se tomu říká oficiálně. Jo, jasně, tak já vím, jo. Tak, tady máme vedle takový docela pěkný bazének z původní štoly. Valíte vodou. No a pak nás napadlo, že bychom začali budovat dům. Ještě vám to ukážu, jak to vypadá před domem. Jinak samozřejmě se nebudeme snažit mluvit nehezky sprostě a tak, ale třeba když to třeba černému středovi jede nebo my, no tak to zase není furt, že jo? Skoro prostě nemluvíme, pokud nás nespálí láva, takže tak nás to vypadalo nahoře a teď teda s Endermanem vás pozveme na cestu dolů. Je to docela daleko. Jo, ale víš, že jsme to v tom prvním dílu ukazovali. Docela dlouho nám to trvalo. Ale akorát my jsme tam neukázali celé, že to se nahrálo a jak kdyby později ten první díl to vůbec nám nepovedlo, takže... Tady je vstup do dolů. To kolem ty píroši černý strejda, to si nevšímejte, to tady udělal Honza, on si myslel, že my neletíme na tu jeho pás, to... Jeba to rovnou se dělá, Honza jako Herobrine, ale... Herobrine, ale je to většinou Honza. Tak, já to tady dolů. Jinak dneska ještě chceme udělat tam zvětšit baráček dole, že jo? Ano, zkusím ho přepsat. Ale že třeba fakt nám můžete napsat, co chcete vylepšit, nebo tak, než tam někdo napíše nějakou blbost, neříkám, že se fakt podíváme na vždy, ale Pavou. Tak tady je naše lavové jezírko. Ne! Věci to byla komplet lavová síň.
kterou jsme nakonec předělali na kamennou a udělali jenom takovou lavovou fontánku. To se kolem ní dalo chodit. No. Tady vidím, že kamen zlikvidoval jako pavouka. To jsme všechno uměle vykopali tady tyhle z ty chodby. Ale nějaká. A kde jsi teď ty? Kde tady jsi? Jsem nezapěl. A vlastně tady jsme narazili na opuštěný důl. A Jo, no vlastně když jsem tu kopal, no tak já jsem tu vlastně narazil na celou tuhle trulinu a pak jsme tu začali tu prozkoumovat a má krásný důl tu. A my už tu ukážeme na ten náš barák, je takhle krásně skrytý. A tu je náš důlní barák. Toto nemusím ukázat červený strejda, protože já samozřejmě nenahrávám. A to jsme vlastně v tom místě, odkud jsme se poučili původně do domu. Jo, a běž tam nahoru. Běž nahoru okamžitě vím, že to opravdu je pravda, že to my jsme postavili. Běž tam nahoru, nahoru z toho dolů běž. Jinak ten fly, kdy napíšete lomeno fly, no tak vlastně vás se povolí letání, můžete lítat. Ale čtovat nemůžete, takže pozor na to. A vidíte, to je to, kde jsme mi tady začínali, takže opravdu nekecám, nevlivíme to a tak. Já už jdu dolů a ten barák nám bychom mohli tam zvětšit. Tak máš ty podobné materiály na to? Mám zhruba to samé, co jsem měl na první část stavby. Dobře, tak. Víš co, já můžu těžit dřevo, já jdu na home, já se tam vezmu nějaké dřevo a my máme tady málo, ale toho břízového. Takže teď tam uvidíte u červeného strejdy, jak vlastně staví barák, nebude to ani zrychlení žádné. Normálně to bude s komentováním a všechno, že jo? Základem je udělat si nějakou asi kameninovou zeď. Jak někdy třeba, že třeba bude, já nevím, ale třeba bude to, co jsem to chtěl říct. Až třeba, já nevím, že někdy třeba bude nahrávání z mého pohledu, takže uvidíte, to je můj texture pack, o kterém jsem mluvila tak v druhém díle, vy jste ho vlastně neviděli, vy jste viděli ten texture pack od červeného stredy, takže... Na červený stredu já ti pomůžu vlastně ukázat ten můj texture pack a ty si ho taky stáhne, že můžeme mít pak oba stejně texture packy, takže... Já jsem právě na tím uvažoval, že by si stáhl nějaký hezčí, protože ten základní nemám. Když nemám úplně ten základní, je to taky stažený z malé Minecraftu. Ale ten je ještě lepší. Tak, já jsem tady nějak poupravil tu naši díru. Jinak doufám, že vám to dneska ten Skype nespadne jak tak v druhém díle, že to bude v pohodě. Tady jsem byl hodně naštvaný, kde nám to spadlo. Ježmá, dejte někdo den. Kdyby to zvětšení stačilo. Jdeme na si. Co? Já? No. Já teď těžím dřevo, ale mám už dost. Jinak se mi strašně líbí na tomhle serveru, jo, to je takový bonus. A až vy vlastně se tu připojíte, nebo pokud tu se budete chtít připojit, tak vlastně tu máte dvě bonusy, jo. Že tu není jak v normálním třeba serveru, že to máte diamantové meče a tak obyčejné třeba sharpness nebo ostrost, tak.
A tu máte, jak má třeba teď čarovný strejda tu sekeru, ukážu to, sekeru a brnění. No tak to je takový bonus, jo, na serveru. No, a je to perfektní nástroj, opravdu kope to rychlostí obrovskou. No, kope to vlastně rychlostí 1000. A kolik se vám dá za hlavu? Nějaká prasečí hlava. Vypadáš brutálně. Jinak já tu jdu dělat tu moji místnost nahoře. Ano, to vám potom ukážu, jdeme tam ještě další místnost. Už tam máme jako docela slušné sídlo, že nemusíme chodit ani nahoru, do té horní místnosti, nebo do toho domu horního. Jo, jinak třeba ale budeme mít tak 10, já nevím, 10 palců nebo tak, no tak třeba můžeme udělat speciál třeba s Honzou. Teda s Herobrinem, ale on se v Minecraftu jmenoval i Honza, takže mi se plete. S Herobrinem, takže to takhle můžeme udělat, ale fakt budeme mít aspoň tak těch 5. Ale budeme mít buď 5 odběratelů, nebo 10 palců. Tak nějak, že jsme se včera domlouvali. Ale třeba fakt, když vám něco nelíbí, tak třeba ten dislike nebo ten palec dolů nedávejte, radši nám napište, co máme vylepšit. Protože tím my nevíme, co asi máme vylepšit, když nám napíše, nebo když nám dáte jenom palec dolů. Takže tím my nevíme, co máme vylepšit, radši nám napište, co máme udělat a prostě tak. Máme zkušenosti i s budováním redstoneových obvodů, padacích brán a podobně, takže kdybyste chtěli třeba nějaký manuál, můžeme... Jo, tak samozřejmě můžeme dělat nějaký tutoriál, třeba nějakou bránu, ale musíte nám napsat, jo, fakt. Třeba půlka lidí bude psát, ne, jak točíme ten extra craft, a pak zase půlka lidí, ne, zase tak... Máme na vlastním počítači obrovské město vytvořené s použití i computer craftu. Já vím, ale že to je z modu, že jo, tak to tam je vlastně udělané přes takové redstoneové obvody, přes timery a přes takové ty různé... Ale možná, že to někoho bude zajímat a chtěl by se na to podívat, samozřejmě nemáme s tím žádný problém. Jo. Jinak doporučuji se podívat na toto video, že tu teď vlastně říkáme hodně informací, takže kdo chce vidět to hlavně o těch našich videích, tak jak se podíváme na toto video, je to tady hodně. Tak, kdybys měl někde dveře v zásobě, tak nemusím... Jo, můžu dělat, protože jsem to dřevo těž. Jinak samozřejmě někdy, až bude, já nevím, nějaký rok, no tak třeba se můžeme potkat i na CraftConu, že jo, čarovný strejdo. Jinak já jsem tam byl tento rok, jo, tento rok jsem byl na CraftConu, ale to jsem ještě netočil, to jsem tam byl jenom pro podpisy a tak, ale teď už točíme jenom tak, někdy budu a já dávat tam podpisy, takže bych chtěl tak jak přijede do Ostravy na CraftCon, tam já poblíž bydlím, takže budu v Ostravě, možná někdy až třeba budeme mít fakt hodně odběratelů, palců a všechno, no tak třeba budu i v Praze a tak. Ale to fakt, až budu já, čarovný strejda, vidět, že jsme fakt dobří v tom. A to no. Jinak třeba nezlobte si, dělám třeba spadne Skype, kdy nám vlastně spadne Skype, no tak
černý střed vám spadne i nahrávání, ne? Nahrávání by bylo dál, akorát bez tebe. No, tak se nezlobte, že byste vlastně slyšeli, ale musíš furt mluvit, jo? Že jak kdyby jsem prostě nespadl, že on třeba řekne, že jsem spadla, to. Doufáme, že se to dneska je neděle. Jinak, to ještě dáme takový návod. Černý stejto, já ti teď řeknu, jak mi povolíš tuhle pec. Já ji teď otevírat nemůžu, a ty napíšeš Cremové. Kterou myslíš pec, tady tu, co tady máme? A tady tu, a ty truhly tu. Cremové. A kliknu na ní, tak by tak zámek... No tak se mi vlastně povolí otevírání. A třeba chcete tuhle oboustranou truhlu, tak zase tak samo. Pojď sem. A zase to i tady napiš. To super. Jo, můžu. Jo, tak se ty mohli vidět, že to opravdu funguje. Ale třeba zase funguje, když třeba barek postavíte, já nevím, jeden na samotě. A to samozřejmě nejde, jde to zabezpečit. Ale nezas tak, že třeba tam napíšete Cremové a jméno, na koho to byste chtěli. Tuto funguje, na každém serveru je jiné heslo, takže ty vám nemůžu říct, jak to funguje třeba na tom vašem serveru, kdy hrajete. Ale myslím si, že by to mělo být tu stejné, takže... Domeček už se nám začíná docela rýsovat. Jo. Já teď dělám tu moji místnost nahoře. Já to potom samozřejmě zajdu ukázat. Jo, nebo to stejně ještě není. Ještě zvládne poslušit. Jinak mějte samozřejmě, že Černý Streda je velký odborník na počítače, já jsem spíš odborník na Minecraft. Ale Černý Streda je na počítače, takže až mě to naučí nahrávat, no tak bude to i z mého pohledu vidět všechno, co mám já u sebe a tak. Což naučíme hodně brzy, si myslím. Bude jednočka vidější počasí, tak si na to samozřejmě sednem. Já mám stárnou program, samozřejmě nahrávám Frapsem, jako asi všichni let's skoro všichni. No tak samozřejmě nemáme tak kvalitní počítače, jak třeba Elma Gamer, Pedro a takový dobří let's playeři, ale snažíme se to aspoň nahrát v pohodě, takže. A přesně jak říkal Strejda Černý, že až bude někdy nebude pěkně, no tak prostě mě to naučí a já fakt jsem odborník jenom na Minecraft, já jsem s počítačem ani nikdy nedělal, ale Černý Strejda jo, takže. Jinak teď ty videa vycházejí více, že jsou prázdniny a že až nebudou prázdniny, tak nebudou zase tak často vycházet. Já mám teď Endermane problém, potřebuji udělat takovou tu desku, co se dělá na stůl, ale teď přesně nevím, jak se to craftí. Dobře, no tak dej mi to. Dej mi dřevo. Počkej, desku. No na ten stůl takovou tu desku bych potřeboval. Placatou. Ten na šlapny. No, pokud myslíš tohle, nebo... Ne. Takové Ne? to, co se dává před dveře. Počkej, tak jsou dřevo, já si nevím, jo. Já vím, co ty myslíš. To, co se dává před dveře, aby se třeba dveře Řeši. otevřely. Takže vyrobíš to ty a já ti to budu říkat. Nechci si tu dřevo, takže mám vlastně dvě vedle sebe dřeva. Jenom dvě? Vedle sebe. Jo, ano, to je přesně ono, co jsem potřeboval.
jinak už jsem to tady položil a to se můžeš dát do dveří, jo. Jinak samozřejmě černý středu, až tohle tady doděláme, tak můžeme ti pak ještě ukázat třeba tady PvPčko, bar PvP a takhle. Ježišmarja, promiň. No, to máš. Jinak černý strejda musel tak více sekat, takže nevím, asi by tady dám zvládl bojovat tu PvPčku. Jinak, kdybyste chtěli poradit s nějakým redstonem nebo tam, tak se napište černému strejdovi, mi napište, protože já fakt nejsem odborný na ten redstone, já jsem spíš na bojování a na ty věci a na to vyrobování. Ale nejsem na to vyrábění a takové, na to zapojité strejdy. Jdeme se pojít do té horní místnosti. Já bych Endermane navrhoval tady ten pracovní stůl zrušit, pokud tím devříkem, ať se tam jako lépe chodí k tobě. Tak dobře. Akorát se tam hodí ten žebřík ještě, tu jednu špeku. Nebo můžeme tam udělat tečky. Mám dřevo. Tady. A ještě udělám další bedny. Jinak samozřejmě se budeme snažit být aktivní a pochopit všechny vaše zprávy. Ale samozřejmě nebudeme rádi, tam třeba někdo napíše jenom haha, třeba takovou zprávu, jenom 2 písmenka a už to bude končit taková blbost. No, tak to nebudeme moc rádi za to, takže a můžeme vám dát i ban, takže pozor na to. No samozřejmě takové zprávy by neměly smysl žádný. No. Nic by nám nedali. Hlavně budeme rádi, co nám napíše, třeba co mám vylepšit já, nebo černý strejda a tak. Jinak někdy, až budeme mít černý strejda a já větší čas, jinak teď máme čas. Vlastně to je takový livestream. Když jsme udělali teď vlastně z toho let's play livestream, takové stavění a v let's play bychom to mohli ukázat, co jsme tu dělali, takže tohle je takový livestream. Tak, já ještě mám svůj truhlu, ale já ti povolím, já tam dám ceremové. A vlastně ta truhla to ti zničil. Takže zajdeme se podívat nahoru. Tu ještě to musím ty kraje to dodělat. Černý středu, to asi nemáš, že? Lopatu. Čiž? Má, jo, si ten měl v ruce, hodně. Co potřebuješ, jak ti to zbourám? Jo, dobře. Zbuduj mi ty kraje a můžete napsat, jestli samozřejmě máme stáhnout ty iFeature Craft. Takže můžeme tady tohle točit. A když budete chtít, tam můžeme ten item Feature Craft. Že jo, černý středu. Jinak natáčíme jenom díky černému strejdovi, takže mu můžete napsat, že to je super, že já natáčet moc ještě neumím a naučí a natočí vám nějaké svoje video. Jo, samozřejmě, třeba nebudeme mít čas čarovný středem, tak třeba budu já sám a vám můžete tady napsat, asi vám to nebude vadit, ale opravdu on chodí do práce a tam je hrozně práce, takže nevím, jak se dlouho bude tolik videí.
Já naštěstí jsem mohl točit aktivně, protože já mám prázdniny, já ještě chodím do školy, takže a jinak zase to nebude tak, že třeba prostě ráno se vzbudím a sednu počítače, tak musím zajít se psem, mám psa, takže to není tak lehké. Já samozřejmě někdy tady má Freda, tady má vlastně texture pack jeden, co má, ale příště, třeba v dalším díle, už si třeba to stáhne ode mě a může mít zase jiný. Že já teď momentálně vám můžu spočítat, kolik to mám. To navzájem dáme dohromady a si vždycky se zelenem radíme. Co kdo ví, tak pomůže. Jsme takový dobrý. No, já jich mám 17, těch čurtaků. Samozřejmě, když jsme postavili dům, musíme upravit trošku i to okolí, jak to nějak vypadá. Jo, tak a samozřejmě nám pomáhá i Honza, takže se nechceme jít vlastně tu první část a zase budeme nahoře dát tu první část. To tam postavil Honza, vlastně já jsem se ho zabydlel. Ještě jste musel platit nájem. Jo, ale to se bavím se, že Honza zabil, že on chtěl po mě 1000 korun za nájem baráku, tak jsem se malém, já jsem myslel, že on se zbláznil, 1000 korun za nájem. Tak, si jako věc uklidím. Nebo fakt, nám třeba ten Skype spadne, no tak fakt nezlobte. Je to tím, že ty počítače máme fakt tak silné na to, aby jsme to udrželi třeba 2 hodiny natáčet. Samozřejmě, až oba budeme zkušenější z toho a až budeme vidět, že vás to opravdu baví, ty naše videa, no tak si třeba i kvůli toho třeba, nevím, zkusíme se podívat a jít na nějakou lepší kvalitu. Materiál musím mít do toho blízko nějaké kamenívo a Takže já jdu nahoru a vezmu tam nějaký materiál, protože já se dívám, já tu vlnu bychom tam mohli přinést a se to připojí Herobrine, no tak ho pak a tu vlnu mu dám přímo do truhly. Tak třeba jsme tam mohli udělat dráhu, víš, ale to je blbost, to se to přišel ukradit. Jinak doufám, že třeba, že dívám, řekne to IP toho serveru, tak doufám, že se stane to, že budeme vám tady ukazovat, kde my bydlíme, tak zase, aby to nebylo tak, že vy prostě přijdete, nebo se vyportnete na ty souřadnice, vy přijdete a nám tady celá zničíte, to opravdu rádi nebudeme a zkazíte nám videa a všechno, takže doufám, že to se nikdy nestane. Jinak momentálně si podíváme, jestli je server plný nebo ne, no. Jo, momentálně tady je server plný. No, to aj ukazuju.
Jo, no tak jim to ukáž a třeba příště, já nevím, jestli jdu kouknout, příště, já nevím, až za to hodně lidí pochopí, no tak budeme třeba i VIP, jo, my dva, takže... Jdeme se podívat, jak podstoupil Enderman. Já jsem teď na spawnu a zjišťuju vůbec, kolik tu stojí VIP, takže... Že ten Herobrine říká, že tu extra VIP stojí 75 korun, takže... Tak se to dívám a vypadá, že to je levné. Doufám, že to furt nahrává. Myslím, že ano. A to už bylo docela slušné video. Takže to vlastně byla ukázka, jak jsme tady postavili dole domeček. A můj třeba uděláme ještě teď jedno video, ale to třeba už bude kratší. Nebo třeba bychom ukázali, tohle byl vlastně livestream, takže doufám, že se vám to líbilo a teď třeba uděláme jenom kratší let's play a ukážeme tím, co ten livestream neviděli, tak ukážeme tím, co tady vlastně bylo. Počkej, ještě černý strejdu, já se tady... Takže pak se postavíme a splotňuku to ukončíme. Zatím ještě stavím, takže video jede. No tak tady stojí extra VIP 79 korun. Takže je to levnější než na nějakém serveru, kde jsme byli předtím. Dobře, a VIP stojí 50 korun. Ale zase a v Minecraftu by to bylo 10 100 korun, takže kdybychom si chtěli vlastně z Minecraftu koupit VIP, takže to je opravdu hodně, já mám jinak já mám 1838 peněz, ale v Minecraftu, jo, takže pozor na to v Minecraftu. Víš co, čekám z tradu, jak to nemusím lézt, no tak přijmi mi teleport. Další výhoda serveru, že se dá teleportovat. Není to jak, jo, není to jak na tom, když si třeba založíte vlastní svět, tak pozor, tak to není, tu ne, že tady napíše váš kamoš, třeba nevím, Tomáš, a vy se portnete, ale tu tak není, to je jinak, tu musí nám psát accept, aby se ten kamoš vás ne, aby vy to vlastně musíte přijmout, a to je to accept. Jinak, než ten let's play ještě uděláme teď, tak ještě se musíme nějak rozhodnout, co to let's play bude, nevíš, černý strajdo? To se potom domluvíme, až nebudeme nahrávat.
Jo, aby byste to neslyšeli, abyste Ty jsi neviděli, zbořil nebo to, co jsem neviděli, teď co udělal. bude. Co? Ty jsi mi zbořil to, co jsem teď udělal. Fakt? Jo. I to se stává, samozřejmě, když jsme se nedomluvili vlastně, co děláme. No vlastně se domluvat nemůžeme v livestreamě vlastně o to, aby jsme se v tom videu vlastně domluvili. Co chcou lidi samozřejmě. Nejenom co chceme my, ale co chcou lidi. Ale já si myslím, že u livestreamu se většina let's playerů domluvá, co chcou dělat. Samozřejmě je třeba hodně let's playerů, to tak dělá, že to oni točí sami. Ale já, nebo černý s lidmi se dobře známe, jsme dobří kamoši a dobří parťáci, takže my jsme se tak domluvili a i některé let's playery třeba budou bez černého strejdy, ale třeba některé beze mě. Třeba jenom třeba beze mě budou ty návody na ty brány, bo tam by jsem neměl co dělat, jo, v tom. To tam... Potřebuji po tobě parťáků, aby si ty PC přemístil do toho přístřešku, co jsem teď udělal. Dobře. Já tam nemám oprávnění k tomu. Ale tady prostě ke stěně a uvolníme místo uprostřed. Jo, já jinak, až ten livestream ukončíme, no tak to nebude hned. Nebo teda uděláme ten livestream. Teda let's play. Ale že to hned nebude. Jo. Tak samozřejmě tady dáme ty stoly. Tak dobře, já si jenom, já bych si myslel, že bychom to tam měli ukončit už. Tady ty truhly rozbily. Truhly potřebuji taky přestěhovat. No tak dobře, no tak víš co, tak to v tom let's play už děláme. Pojď se tady postavit, ukončíme to, tu třeba nahoru, pojď sem. Ukončíme to. A teď, až se vrátím, což tak bude za 10 minut, no tak uděláme let's play, já to tady všechno přemístíme, takže čau lidi a konec tohle live streamu bude teď. Tak, mějte se krásně, ahoj, zase někdy příště. Jo, čau.